Dnes mám 50. Už půl století jsem tady s tebou na této krásné planetě. Věřím, že každý z nás je tady na této zemi z nějakého nobel důvodu. Každý z nás má misi, každý z nás má nějaké poslání. Určitě tady nejsme, aby jsme jedli, pili a konzumovali produkty od korporací, které často jsou komplicitní v genocidě. A určitě tady nejsme, aby jsme sledovali a podporovali influencery, politiky nebo celebrity, kteří nemají žádnou misi v rámci vytváření lepšího místa na planetě pro každého. Ráda s tebou sdílím příběh Doa. Je to mladá maminka, které se snažím pomoci přežít v Gaze. V roce 2023 izraelská genocidní armáda bombardovala jejich dům a zavraždila jejího tatínka. V roce 2024 tatéž genocidní armáda bombardovala stan, ve kterém se ukrývala s rodinou a 3 dětmi. Bylo to na území školy, kde rodiny se ukrývaly. Následky byly otřesné. Doa a její 3 děti byly vážně zraněný. Doa se mnou spojila sem do Prahy a chtěla doktora. Umíš si představit, jaký to pro mě bylo? Schánět doktora tady z Prahy. Pro někoho, kdo je vážně raněný v Gaze? Nevím, kde sehnali lékaře, ale všichni přežili. Nicméně všichni potřebují operace. Před 14 dny byla zraněná její sestra Esma. Scháněla jídlo a panenku pro nejmladší dceru. Už podstoupila několika zákroků. Další ji čeká zítra. Nechci vědět detaily. Většina zákroků v Gaze probíhají bez anestetika. A jelikož mám ty narozeniny, tak přijímám dárky. Finanční příspěvky můžeš poslat na účet, který během chviličky sdílím. Nezapomeň uvést do poznámky Doa Wahba. Děkuji.